Přátelé, já vás zdravím všechny. Ahojte. Dneska je 12. prosince 23. Jak jsem říkal, co se tady běžně děje. Brněnsky se tomu řekne, brněnským hantecem. Sníh nám hodil mávačku. To znamená, že se s náma rozloučil, odešel. Jo, už to vidíte. V podstatě teď jsou jenom tady v takovém dolíku, tak tady jsou ještě zbytky. Ale tady v té nadmořské výšce kolem 400 už je tak akorát velký kulový. Na těch cestách v lesích, a na těch polňačkách je teda bordel, protože je to ten obněk ještě, že je 6 stupňů nad nulou. Nevím, jak je to na horách, ale říkají, co vidím na Facebooku a podobně, takže tady to teče. Nevím, nebyl jsem tam. Včera jsem si stáhl večer rouvy, trasu, že pojedu indoor, ale byl jsem ráno běhat, nedalo mě to, kam kurňa, vytáhl jsem bajka, přidělal jsem si slušivý doplněk, prdl jsem si tam, protože teď nepoužívám teleskopa, nikde nic nejezdím, tak tam mám i radara, kvůli bezpečnosti, světlo přední, tady toto. Že to víte, že to ctím zásadu, být viděn. No a jdu jezdit něco. Už jsem začal i na tom trenažeru, tak nějak se vozit. Vyhýbám se kopcům, rovinku 160 W, úplně v klidu, to stačí, 160, 170, v nějakých vlnách do 200, to znamená nějakých 130 tepů. Hotovo, jenom se tak povozit. Včera jsem si trošku teda dělal VO Max, ale to jsem si zkusil, jak jsou na tom. Není to nejhorší, ale spadl jsem a musím zhodit. Přibral jsem ty brý. Takže už bude půlka prosince, takže já se začínám vozit, abych si udělal hlad na svátky. A tak tady v tom duchu, no. Takže jdeme na to, něco projedem. Zatím čau. Já už jsem to jednou říkal, nebo víckrát. To tady bylo před 2 rokama. To byl skoro metr sněhu. A v podstatě obdoba. Touto dobou před Vánocama oteplení až na 10 stupňů, začalo do toho pršet a zelená tráva. Jo, je to tady, to je úplně to stejný. Jo, Iva, jakožto rodačka, tak ona jede s dětskama na dojížďovej ten lyžák. A už to automaticky dávají únor, březen, jo. Že to je na horách relativní jistota sněhu. Relativní ještě. Protože teď je to všechno takový nahoru dolů, no. Ale tak včera jsem tady touto cestou nemohl ani jít, natož běžet. V noci pršelo, je to pryč. Tak zas se dá aspoň jezdit na tom bajku, no. Já jsem to zvolil spíš než nějaký indoor, tak tady radši budu jezdit kolečka, tyjo. Jo. Se jdu podívat, kam to půjde a uvidíme. Nazdar kravky, doufám, že jste zmrzlí. To dobrý, co chudery jsou v takovém bordelu tady, to je strašný, ty brďo. To musí být chovatel, tyjo. Ty debil a nechovatel. Tady se musí dávat bacha, ty zmrazky tady jsou. Jsem ráno málem hodil držku na tom, ale už to teče, no. Já, to je dobrý na balanc, tě. Tady je to nafoukaný. Neprojel jsem. Ještě v sobotu tady Ivča lítala na běžkách. Je to všechno pryč. Na jednu stranu škoda, jak říkám, na druhou stranu zase můžeš na kolo. Zase můžeš běhat. Že tady ta údržba v těch lokalitách není taková. Jak by si člověk představoval. Ale to se dá dělat. Všude je něco. Tady jsem sjel ještě o nějaký metry níž.
Jo, do nějakých 300 skoro. A hele, tady není už skoro nic. Teďkon samozřejmě nějaký části prostě musím jezdit po asfaltu, protože do toho bahna se mě nechce. Bude to takovej myšmaš, no. Jedu se podívat směrem na Rychleby, samozřejmě ne na stezky, jenom chci vidět, jak to tam vypadá, jak to tam promotám. Tady to vemu přes ty pastviny a uvidím. Jo, tady je to vidět, jo, to je... Kaž, je to tvrdý, aspoň trochu. No, je to takový... Ale jo, není to vyloženě úplně měkký. Ale ne úplně tvrdý, no. Ale... Prostě je nad nulou, no, brutálně, je to škoda, no, mě to mrzí. Já jsem si říkal, že bude pěkná zima. To je i na horách, že to leze z kopců, no. Jezdím teď hodně na kadenci. To znamená 90+. Ale já s tím problém nemám, já jsem takový točič tak nějak celou sezonu. Já vlastně zjistím dolů, teda dolů. Já zjistím, že když mě jde, když jsou utahaný nebo výkonnost dolů, tak já to poznám na kadenci hlavně, jo. Že se mě nechtějí motat nohy, že jdu pod 90. Jo. Tady třeba motám skoro 100, jo. Takže 120 tepů, 200 W. No dobrý, prostě tady v tom duchu chci jezdit teď, no. Jo, tady jsem zrovna vletěl do takového kopce a krátkýho, jo, to nic není, ale má 10 a já ho záměrně jedu úplně na blbečka, jo. Úplně jako schválně, abych nešel do nějakých závratných tepů ani vatu. To mě chybělo. Jsem měl napsťák. Tak, zajedem se podívat trošku na nějakou polňačku terén. Je tady celkem dost fouká vítr. A je tady taky kopčisko, taková vlna. Ale kdyby to tak bylo, tak sundám skota z trenažeru a jdu na silničku zítra. Jsem měl pracovní víkend celou nedělu. Tak si můžu dovolit teď divočit trošku. Je to volnější už. Kluci, je to paráda. Ale, jak říká můj kamarád, opatrně, opatrně, jenom se vozit, nebo budeš do třešní. To znamená, že ti, co si dali pauzu a začnou brzo, jo, už objem, jo, sílu, vytrvalost, teda rychlost, tak a teď už, jo, v únoru, no, je to 5000, to mají možná profici, už mají závody, ale tak většinou on jim říká do třešní vždycky, říká do třešní a že pak přichází o problémy s únavou, no. A to je profik, jo, který jezdil za profistaj. Takže asi ví, o čem mluví, no. Já nevím, jestli to ta kamera bere, ale jsou vidět hory, takhle vidíte hory. A je to tam holý, jo. Když se podíváte tady, kde je ten zbytky toho sněhu, to je řádově nějaká nadmořská výška kolem 500. Tam je to 600. No, 600 pade je vlastně ten vrchol a je tam prd.
Jo? Tak možná bude nahoře v tisícovce na sedle, to tam Martin bude mít určitě. A pradět, no, ovčárna, jo, na běžky nebo tak, ale jinak to nevidím nějak extra, no. Já, to lidi napíšou, oni tam budou nějací odvážlivci, kteří půjdou na nějaký praskačky na lyže. My jsme si zrovna i s Ivou říkali, že půjdeme na sjezdovky už, že vlastně tento pátek, nebo minulý pátek, už otvírali téměř všichni, jenomže to nevyšlo, já jsem musel do Brna a pak zase počasí, prostě to bylo hrozný, byla mlha. Tak zatím máme jenom běžky, no, ještě jsme nesjezdovali. No a tady jedu po té polňačce a vypadá to dobře. Občas nějaká loužička, ale to nic není. Místa má nějaký zbytky sněhu jsou, ale nic, co by tady to může být dobrý. Haha, jedem přeřadit. Dobrý, právě jsem to, ty vole. Sice tak, ale jo. Pojď. Hoši, to je hrabůk, ty vole. Hotovo. Přátelé, kdo jezdíte, nezapomínejme pít, a i když je kosa. Je největší zrada, která se odehrává v zimě. Koně, já jsem proti tomu slunku se úplně lekl. Co to vidím? Já si myslím, že vidím, jak jeho ducha, ty brďo. A on to je takhle, jakoby takový malý betlem. Ježiško, to je mě hrklo. Kam, ty vole, co to je za babu v tom závoju. Tady jsem sjel do nějakých 240 metrů. Jo, a tady už není vůbec nic. Tady jsou jenom tady jsem takovýhle nějaký, tady děcka si dělají sněhuláky a jinak nic. Jako jedu směrem na sever, tak fouká od severu takovej myšmáš severozápad, ale kdyby to nebylo, tak je teplo. Na budíku mám 8 stupňů, ale pocitově je míň kvůli tomu větru. Ale dobrý, dá se to. Furt lepší než doma větrák, jo. Nechci dobro vyloženě vodu. Tady jsme u tady těch vidnavských, to je vidnavská u Vidnavy chráněná krajinná oblast. A tady je cosi napsaný, že tento revír je pod dozorem rybářské stráže Vidnavy, no. A asi tady chodí na ryby. Je to nádhera, je tady ticho. Tam ty lesy nahoře, takhle. To je státní hranice, to jsou Poláci. Jo. Takže to je jenom tak. Borci, kdyby vás zajímalo, vy, co jste se třeba nově přihlásili k odběru a podobně, za čiž moc děkuju, tak já si stopnu naopak, ať to nesvítí do huby, takhle. Tak jo, vozím Asosa, lup, pod tím mám triko, zimní Asos, jo, silnější, normálně funkční triko, nic víc. Jo, a i tak už jsem měl obavu, že dneska budu vařit, jo. Ale vzhledem tomu, že je ten studený vítr, tak je to dobrý. Jinak vám chci poděkovat. Je nás 930, nebo kolik, tak nějak. Já jsem si dával, říkal, bude nás do konce roku 1000, to asi nevím, no, přál bych si to, ale... Takže díky všem za odběr, je to motivující a na příští rok se určitě je na co těšit. Máme velký plány, když bude zdravý, bude všechno fungovat, nebudou ti papaláši vymyslet kokotiny, tak jako chceme projet takové věci, které vím, že se vám budou líbit. A nám taky hlavně, že jo. To děláme taky pro sebe, jo. Ale ten motiv tam je obrovský, že jo.
baví nás to, ty videa a podobně. A klidně pište, kdybyste něco chtěli natočit tady z té oblasti, Jesenická, Rychleb. Jo, vůbec si, klidně si řekněte, já vám tam zajedu, nahraju vám to, ať víte, jak to tam vypadá. Kdybyste se tady třeba chtěli strávit dovolenou, nebo já nevím, víkend. Jo, takže tak, já jdu jezdit, jedeme dál. Já jsem tady ten slušivý blatníček, kde si vyhrál, bylo to nějaké tašce. Říkal jsem si, no dobrý, koněk jsem rád, že ho mám teď. Že fakt mám suchou prdel, se dívám, co to všechno pochytne, no hodně, ty brďo. No, kolo trošičku za to, a to je dobrý, jedem. Ještě dám tak hoďku, kolik mám teď, 23 kiláků za hodinu, no tak ještě hodinku, kadenci mám 90 průměrnou, vaty 106 a tepy 122, je dobrý, je přesně to, co chci jezdit. Pravda je to, že tady to najíždění toho času, jo, já to neberu na kilometry, ale na čas. A v podstatě, jak já říkám, jedu na tuky, tak je takový nudný, no. Člověk to nechce prát do žádných kopců. Nebo nechce, ne, neměl bych, no. Já to říkám furt dokola. Ale zase musím říct, že já proti tomu teď nic nemám, já jsem se na to těšil. Už fakt to doma. A tady ty mrazy fakt byly silný, jo. Tady bylo furt minus 10 a plus, jo, 10, 12. Taková pakárna v celku. No. Tady vyhýbám sněhu, jak to jde. Že se vždycky do toho zapíchnu. Ty ho rozjedeš a lup. A to. Co teď bude? No, ať to říkám. Ale neslezu. Já se nevzdám, hoši. Ne, já musím sem, tady to je blbost. No. Tak. Zas mám část terénu za sebou. No, terénu, no. Takovou polňačku. Ale dobrý. Nazdár. Obranář. No jo, jsi fušák. Teď si to hlídej. Tak. Páni, kluci, dámy, děcka a všichni. Já to mám odjetý 40 kiláků, tady si to takhle ještě uzvučím po té louce a jsou doma. Je to dobrý, krásně se jelo, kolo ani není nějak extra zajebaný. Jo. Ten blatníček tamhle, ten se osvědčil. Mám suchou prdel. Jo, nalítal jsem 40 kiláků, mám kadenci 90, nějakých 122 nebo 23 tepy. Přes 162 průměr, je úplně paráda, tohle to chci jezdit. Jediný co, teda přes 300 metrů výstup, jo. Já jsem to sjel tam dolů, na ty Poláky se pojí, jak to tam vypadá. A prostě musíš to pak nastoupat zpátky, no. To se nevyhnu. A co jsem to chtěl říct, to je naše výhoda tady, jo. Oproti třeba to s tím kamošem, jak tam mám ty videa, co jezdíme. Občas s tím Páťou. Tak on má rodiče Petříkově, že jo, to jsou hory. On bydlí Jeseník, jo, na kopcu, takže on chudák, nebo chudák, jo. Takže on má běžky teďkom, jo, on. Protože jedině oni ty kluci ze zhora vždycky pak na jaro berou auta a jezdí sem dolů to najíždět, jo, protože tam ten sníh bývá dlouho, no, na té straně Jesenicka. Tady na Rychlebi je to lepší, no. Takže přátelé, jestli se vám to líbilo, což doufám, že ano, že aspoň něco, já vím, že to je nudný, ale ono teďkom na stezky nebo na nějaký traily se jim spad nebudem, to je nesmysl, to by se rozbilo. A ctěte to, určitě je to zavřený, tak tam nejezděme. Ty kluci, jak jsem říkal, už toho mají i tak jako plný zuby s tím. A takže jenom tady, co půjde, potom jak to teďkom oschne nebo nějaká silnička,
a bude to stejně tady v takovém tom ježdění, jo, v tom vození se, jo. Takže jak říkám, je to trošku nudný, no, ale každopádně budu rád za odběr, jak jsem říkal, už se těším, že nás bude tisícovka. A za like, cokoliv si napište, není problém, všechno rád sdělím. Mějte se hezky a jezděte, hejbejte se, jo, a nezapomeňte na bezpečnost. Čágo! Ty vole, tak tady ne, vole. Močál, tyjo. Tady je přímo močál. Arture! Azdár! Ale se neposer, ty vole. Ooh.